Na zem! Na zem! Jak zvy pr... Co jste tam dělali u toho auta? Co jste dělali u toho policejního auta? Dívali se. Přišel jste na něco, že by bylo nezákonnýho? Postavte se. Parmo, já Panther 516. Prosím tě, tady na tom místě pravděpodobně ti dva, kteří napadli toho bezdomovce, se nám nějakým způsobem poškozovali auto. Viděl jsem je, jedno jsem připoutal k lampě a jdu za tím druhým. Teďkom je to směrem na nábřeží závodu Míru. S tím, že má na sobě černé tričko, světlé vlasy, šedé kraťasy. Zasad se! Parmo, já Panther 516, mám i to druhého. A pro vás to je sranda? Ne, děkuji, mějte se. Frére. Romane, já jsem vás vyzýval, ať se zastavíte. Počkej, vy jste ho připoutal. No, já jsem tady připoutal jak vole k lampě, p***. Mě tady pán řekl, že jsem prejlatý učítal, já jsem učítal s tebou. Ale pak jsem byl mešel naprosti, ale... A víš co? Já bych tě nejradši bych tě tady zesunul, vole. Nejradši bych tě tady zesunul. Ne, já ho uklidním, Počkej. Au! Já jsi mě nešel jsem na tebe vůbec. Já udělal jsem nic do p***. Moment, ale já ti jenom říkám, vole, že na tebe nemám nervy, vole, chápeš to? Jdeme. Romane. Pusť mě. Se na tam obuvali do auta, víš? Padaj mi gatě do p***. Spomentuj se.